Málo která firma se drží stálých designů, tak jako Bradford. Oni vlastně mění jenom střenky a ocely. Krabička je pěkná, s důrazem na USA. Tam jsou jenom nějaký vizitky. Opět, Made in USA, USA. Tady máme 3D Kama Guardian 3, N690, falešné ostří Stonewash Finish. Krabičky jsou taky už dlouho stejný. Oni ten základ dělá Guardian 3 a Guardian 4. Tohle je trojka, délka 675, provedení v oceli N690. V současné době se dělá mnoho jiných ocelí. M390, CPM3V, dělá se Magna Cut, už i v minulosti si myslím, že tam byla použitá i 440. Oni to opravdu dělají dlouho, pořád stejně. Ty dva tvary. Trošku to připomíná i názvem 3-4. Rad trojku, rad čtyřku, tak tohle je rad trojka. To je přeci nebo něco větší. Délka čepele sedí. To je, to jsou ty. A ono to nebude. Tři, tři palce, to je blbost. Rad tři. A mělo by to tak být počkejte, moment. Zase se mi nerozpad, nerozpadlo měřítko. Tady máme čtyři palce, ale po, po sem to je tři. Tři palce by bylo sem. Tak už nevím, jak ten název přesně vzniknul. Ale u, u o SC to vždycky sedělo. Já jsem to pak někdy objevil. Nemůžu si vzpomenout. Každopádně ta velikost je jiná. Není, není Délka čepele sedí, ale rukojeť je tady o dost menší. Je taky trošku buclatější než u RAD trojky. Nebo SC trojky. Doporučuju ho nosit jako EDCčko. Pro mě je to tříprsták i, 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 s tím zkráceným uchopem. Ten dlouhý uchop je prakticky nesmyslný. Tohle to je defaultní uchop. Kožený pouzdro v tomhle případě, ale myslím si, že ty kožený pouzdra tam byly taky od začátku. Nevím, jestli měli tuhle kapsu pro horizontální nošení. To se bude muset hodně namazat a natáhnout, aby to šlo, ale bude to tak perfektně držet na opasku. S tím si musí dát trošičku práce budoucí majitel. Že si to namaže. Vodu nedoporučuju, doporučuju nějaký, nějaký, přípravek na kůži, který ji změkčí a to ona sama povolí. Vár, jako takhle špatný, ale funkční by bylo to namočit vodou a nechat to na tom, na tom opasku stvrdnout, protože to pak zatvrdne přesně do tvaru toho opasku. To bylo takový to komančský škrtcení, když dávali tu namočenou kůži, která postupně vyschla na kaku a stáhla se a uškrtila toho, kdo ji tam měl omotanou. Tak něco v tomhle smyslu. Přišrtí to na opasek. Pěkný EDC. Mně mě ta bambuloidní rukojeť úplně nevyhovuje. Nemám to rád. To je širší než delší. Zase opět. Ale na druhou stranu, ta, když je to tak, na takhle krátký rukojeti a na tomhle typu nože, tak ta bambule tam celkem dává smysl. Asi by to fungovalo. Tak úplně by mě to nevadilo jako u jiných nožů s podobně tlustýma střenkama.